Tohle musíte vyzkoušet, než to Fortnite opraví. Testoval jsem glitch s teleportováním na zvířata, který, jak se ukázalo, nefunguje, ale omylem se mi podařilo přijít na něco úplně jiného. Když si přivoláte sokola, otevřete mapu a potom zmáčknete tlačítko pro automatickou chůzi, PC hráči to mají defaultně nabindované na namloku, budete moct ovládat vaši postavu i sokola. Tam, kam míří váš pták, kam ukazujete myší, jde postava. Je to jednoduché. Skvělý způsob, jak se přesouvat do zóny a u toho skautovat okolí. Tak na co čekáte?